Takže ahoj všem, máme tady další motoričku hotovou. Je to M72 z roku 52. Čím začat? No, panovi jsem dělal diferák před x lety, to je opravdu hodně dlouho, myslím 6-7 let. Tu jsem udělal přední vidlici, repas a tu jsem udělal vlastně repas přední vidlice a ten blátník jsem udělal. No a udělal. Říkal, že zbytek si udělal sám. No. Po nějakých 6-7 letech to přivez tady na složení, jenomže jsem musel udělat motor a převodovka. Takže co? Dokonce tam, jo, ten motor, tam je dlouhý blok daný, tam byly nějaké úpravy udělané, které nebyly vratné, které tam prostě bylo nějaký prostě katastrofa udělána. Co jsem říkal, že prostě ne. Tak se dával druhý blok, plus do toho vlastně všechny díly nové, klasika, prostě všechno nové, vačky, valce, pisty, vybrusy, jo, rozhodová kola, spojka a tak dále. Převodovku tu měl k tomu, ale tam byl 80% šrot, takže vlastně, takže ta převodovka se taky udělala. No a blatník zadní měl k tomu, no to vlastně jakby nalakované, ale to lakování, to já nevím, za prvé to bylo ze 2 odstínů, normálně černých, takže vlastně to nepasovalo k sobě. No a za druhé, jak jsem to vzal do pískovačky, tak ta barva normálně z toho odletavala, jak by tam ani nedržela. Nevím, jak to dokázal někdo prostě, no ta barva, jsem vzal baluty, no úplně krásně to šlo pryč, ta barva z toho všeho, no. Takže vlastně je to celé znovu lakované všechno, kromě rávku, ty tam chtěl nechat pán, jo. Nalinkované, ten zadní blatník, to je původní, ale ten byl katastrofa, ten se celý předělával, upravoval všechno, pomačkaný, pomrdaný, prostě to, já jsem prostě říkal, lepší kdyby si udělal nový blatník, tak to mám rychlejší a kvalitněji udělané, než tady nějakou mrtku, křivu opravovat, předělávat a strávím na tom více času než něco. Motorku mám už najete přes 100 km, zatím se chová všechno v pohodě, no a jak jsem vlastně na to sednul, tak jsem zjistil, že ten diferák je pomalý, vlastně je tam 8 klasická, což na solovku je tragédie, to je jedete 60 a motor chce vyskočit z rámu, jo. No, takže vlastně se musel rozdělat celý diferák, předělat ho na rychlý diferák, na 10 převod, rychlý. No no, takže teď to je úplně o čím jiném. Jo, jezdí to, startuje to, je třeba na tom jezdit, kolega dneska přijde, tak ještě bude jezdit dokud se dá, jo, když už je hluboký podzim, jo, už je dokonce listí je skoro spadané, jo, tak ještě se dá, dneska je 14 stupňů, jo. A ten můj kolega, to je blázen, kdyby bylo minus 10, tak na to sedne a jezdí. Jo. Takže tohle, nějaké dětské nemoci, zatím ne, nic, prostě jsem tam nějak neobjevil. Je to všechno stuha, prostě, bo to je vymezené, jo, takže jde to všechno stuha, řazení, to startování, všechno, prostě, je to třeba prostě s tím jezdit, ať se to sedne, jo, ale říkám, už teď po 100 km už to prostě lépe startuje, už to je trošku lehčejí, prostě celkově a tak dále, jo. Co tam je vlastně? Má to takový trošku dunivější zvuk, nevím, z čeho to jsou ty výfuky, jo, kolena tam k tomu neměl, tak ty jsem mu k tomu koupil, a ty výfuky nevím, jo, ale jako jo, dá se, no. Mám tam dané vlastně i vyšší otáčky, to je lepší teď k tomu zaběhu, kvůli startování, že to je těžko všechno, jo, takže je to lepší ty vyšší otáčky, hlavně na start. No, vpředu jako prostě klasika, to celé předělané,
tam dáne ta ledka, jo, to svítí jako blázen. Jo, je tam vlastně k tomu ten převodník z 6, nebo respektive z 5 na 12 V. Je tam 12V ledka, to svítí krásně, nejsou s tím žádné problémy. Minimálně reklamace, prostě možná ze 100 jedna byla špatná, jo, a to pán prostě mi vyměnil bez problémů všechno, jo. Ty převodníky, co tam jsou z těch 5 na 12, dokonce si myslím, že by to utáhlo celou motorku, ještě myslím si jako světla i se sajdou, jo. No, třeba no, tam měl pán nějaké ty svoje krytky, všechno, a to bylo v dezolátním stavu, tak se to dávalo nové ty krytky. Jo, a další prostě nějaké další blbosti a prostě klasika, no. Klasická renovace prostě, klasický šrot, jako vždy všechno. Jo, a tak dále, no. No, z té motorce to je asi všechno. Pořád tam mám co dělat, pořád tam mám tu zelenou ala Valku, M-ku, pořád se s ní trápím. Pořád tam prostě něco řeším s pánem je komunikace dosti špatná. Jo, prostě tam pořád něco vymyšlí. Už tu leží půl roku ta motorka a vlastně pořád problémy. Teďkom se chci vrhnout, jak jsem dával, já nevím, 2-3 měsíce zpátky na Facebook to video ohledně té reklamace na Zinek, tak se chci už konečně na to vrhnout. Pán si taky rozmyslel, že tam chce rychlejší převod, jo, takže tam chce ne 10, ale 9 převod do diferáku, takže to budu rozbírat znovu vlastně a dávat tam rychlejší převod. Plus mu to nechám přezinkovat všechno, no, a plus vlastně jsem objednal ty špice mu do toho kačka, i nerezové s mocnostnýma niplema, no, stálo to obrovské peníze, no, chtěl to, má to, no a tak dále, no. Dobré, ok, no, takže to je všechno, budu s tím jezdit, no a uvidíme dál další videa, nevím co bude, když se napadne sníh, bude zima, tak nechám to asi na jaro, uvidíme co všechno bude, jak bude, tak se mějte, ahoj.